Ahoj, opět se vám hlásí doktor se dalším dílem ze hry Far Changing Tides. A my tady nastartujeme lokomotivu a pojedeme dopředu. Do zádu to nevyšlo, takže musíme dopředu. To skákání nahoru mi dá problém. Tak, blup. Jedeme. Čuču. Jedeme. Můžu to nechat takhle? A přidat tam palivo? Ej bláho, to je paliva. Se tam pomalu ani nevejde. Jedeme! Možná budeme muset něco připojit k té lokomotivě. Pravděpodobně, tady vidím vepředu, že tam by se asi dalo něco připojit. Jako třeba něco takového. Ano, přesně něco takového. Máme další palivo. Lup, lup, co je tohle? To je další palivo. Máme paliva normálně. Lup, lup, lup. To nejde. OK. Přesto nemůžeme. Dobrá. Co když tam dáme něco z těch věcí, co jsme tady našli? A jak to tam můžu dát? Nejde. Já když se jenom na to skočím a zmáčknu, tak ono se to neotevře. Okay. Zkusíme to otáhnout, protože jsme to teďka spojili. Nemůžeme? Nemáme palivo. A je plýtvám palivem. Musíme to otáhnout, uvidíme, co to udělá. No, ono otáhnout asi nic moc neudělá, protože já stejně nemůžu. Já stejně nemůžu přeskočit tyhle bedny, že jo? OK, zajímavé. Takže co teď? Že by něco se stalo, já jsem to poslal až na konec. Jsem si říkal, že by tohle teoreticky by mohlo něco jako udělat. Tady se něco stalo, ale nevím co. OK. To je nějaký jádro, nebo možná nějaký energetický zdroj, nebo co já vím. A může mít dolů? Au. Jsem mrtvej. Dobrá. Wow. Takže máme dva už tam, jsem viděl. Oh no, už jsme tady. Holy moly.
Jo, a to je palivo, všechny ty blbosti, co najdeme, jsou palivo, že jo? A my budeme moci jezdit i bez větru, protože bude určitě bez větří. A to je jako pádlo. Voda? Počkej, cože? Nepochopil jsem, znova, a ještě mi to nakreslete. My to budeme muset odtlačit asi třeba tu... Oh, já jsem pod... podvodní... Já jsem v podvodní části. No dobrá, ale tím pádem já chci zpátky ty zavazadla, který, to palivo, který jsem nechal nahoře v té lokomotivě. Protože tam jsem nechal ještě dvě paliva. Ty by se mi tady docela i hodili, jako. Takže co tady máme? Máme tady nějakou vodu. Tady máme další palivo nějaký. To dáme asi dolů? Ne, to můžeme dát sem. To je stejný systém, jako byl tam. Ale my máme automatický přidávání toho paliva, takže to je v pohodě. Tady máme teda vodu. OK. Tím hasíme. A nebo odčerpáváme. Jasně. Necháme to takhle. Tady máme rychlosti asi jednotlivý. Zpátečka. Jasně, stojíme a jednotlivý tři rychlosti. Cool. Dál. Nevím. Dál asi nic. A palivo. A co je tohle z toho? Jo, to je ten automatický. Jasně. OK. Dobrá. Tak. No a my to rozfajrujeme tady. Jo, počkej, a my můžeme jít tamhle až. Jak se tam dostanu? Tam se nedostanu. Dostanu, spodem se tam dostanu. O, počkej, spodem se tam dostanu. To jsou dveře. Aha. A tady je žebřík. Vypadá jak žebřík, ale nemůžu tam vylézt. Dobrá, tak nic. No tak jdeme to. Uhu. Jedeme. Nastartujeme to. Blup. Dva. Tři. Čtyři. To by mělo stačit asi. A vpřed. Radši pomalejc. Yes. Proraž to, jedeme! No okej, tak nic. A dobrý, proražíme. teď můžeme ploupadou vpřed. Jo. A je to! Jedeme. Jo, a tam se to přehřívá, tam asi ukazatel, jak moc je to jako přehřátý, možná ten kotel, nebo ten motor, nebo co to je. Jsem se měl možná pokusit nějak získat zpátky to palivo, co tam bylo, ale ono to asi nepůjde. Já myslím, že už jsme na větru, tak... Můžeme asi roztáhnout. I tohle. I plachty. Jo, ono nefouká vůbec. Jo, ono vůbec nefouká. A ono je bez věcí, jo, takhle. Já myslím, že to máme jenom na to, abychom vyjeli jako ven. Ale ono vůbec jako nefouká. A...
Tak to je zrada. Dobrá, no, tak to musíme teda zase zpátky nastartovat. Tak to jsem teda... To jsem teda zeslonil. Tak mi tam hoďte další kufr. Dík. Jedeme. Jedeme. Jak to, že to nejede víc? Naprato. Naprato. Jdeme. Pořádně to tam rozfajruj. Jo, jdeme. Zase to nepřehání, nebo to bouchne. Před! Ah, ta teplota tam stoupá nějak. Možná připravte hadice. Neukazuje to jako ideální rychlost tamhle ten ukazatel? Jakože to mám držet v tom? Nebo to ne, to ukazuje asi možná aktuální rychlost. Já to ukazuje aktuální rychlost, i když je docela nízká, nevím. Takže jo, frčíme dál. Ne, ono to vyhaslo zase. Do prčic. Do. To háje. Startuj to. Já jsem se na to koukal a bylo tam ještě půlka, tyjo, a pak už nic. Člověk musí koukat furt asi. No máme nějaký palivo ještě vůbec? Jo, tady je nějaký palivo. Brzdi! Nějaká boje, můžeme do toho narazit, nebo? Radši, můžeme to otlačit? Vypadá to, že se nic... ano, můžeme, výborně. Uf. Bazar. Tak teď jsme narazili asi už. Co to je? Co to tam bliká? Dobrá, stát. Co je tohle? To jsem nechtěl doprčit to palivo tam. Ježišmarja, jsem se netrefil. To je jako sonar asi, ne? Je to jako sonar. Můžem vypnout nějak tohle? Teda, no tak, takhle ne, dopečit má, jsem tam přidat další palivo. OK, no tak jdeme dolů, no. Meškej, tudy ne, spodem musíme vlastně. Dobré palivo, to můžeme vzít. Nebo to je lampa. Jedno z toho. Nevím, jestli to, jako, jestli to mám jako použít jako lampu, anebo... Do prčic. Jestli to máme použít jako lampu, jakože dolů jdeme, anebo... Jo, jako svítilna. A nebo jestli to je jenom... Vypadá, že to není jako... My máme svítilnu vlastně svojí, tak to je zbytečný mít tohle z toho. To je jasný, ne? Tak, když plej se nahoru. A je to naše palivo. Ne, ježišmarja, hlavně. Hlavně neudělat palivo z tohohle. Dáme sem. Okej, jdeme dolů. Uí.
Tak, co tady máme? Tady máme nějaké věci. Tady můžeme něco dělat. Ježíš, musíme jít asi dovnitř. Ne, dovnitř jít rozhodně nemusíme. Dobrá. Tak jdeme nahoru. Já musíme vyšplhat. Takhle, přešplhat to. OK. Super, tady máme něco. To musíme odtlačit. Co se nám daří? To jsme převrátili. Spousta paliva. Yes. Vznáší se všechno? Všechno se vznáší asi. Můžeme to před sebou hrnout? Víceméně jo. Ne. A my tím proplujeme. OK. Máme palivo. Yes. Je to tam. Aha, můžeme pokračovat v cestě. Třeba potkáme i Kevina Costnera. Tak, rychle. Rychle tam nasáčkovat všechno. Blup, blup. Takže ten sonar nám říká, když na něco narazíme, na něco zajímavého, že jo? A tím zajímavým je třeba právě palivo. Jara burdí asi. Počkej, já jsem nechtěl, takhle jsem chtěl, takhle jsem chtěl, tak. Můžeme pak použít. Ježi, to muselo být těžký tu hru, jakoby udělat tak, aby si třeba lidi jako nezasekli, že jo, jakože by třeba něco dělali a najednou jim došlo palivo a nemohli pokračovat dál ve hře, protože prostě něco udělali blbě. Nebo jestli ta hra má nějaký mechaniky, jak vám zajistit palivo, i když třeba bych teďka tam spotřeboval schválně všechno palivo a neměl bych, tak jsem zaseklej, nebo jo, jak to bude fungovat. Těžko říct. Nechci to zkoušet. Co ta mapa tady? Co dál? Ještě tady něco? Tady už asi nic není. Tak. A vyrážíme na další. Dobrodružství. Takže tohle z toho, že? Jo, tak bum. To nic. Bum. Super, to mi tady bude zavazet, už to vidím. Lap. Tak. A bum. Já jsem tam měl palivo, jsem to nemusel možná přidávat. Tady skočíme a přidáme. Ještě jednou. Že jsem přidal další palivo. Já tady skáču vždycky omylem. To je špatný design lodi tohle. To je špatný design lodi. Já tam vždycky skočím mobilem a přidám palivo. Doufám, že se to započítá, ale obávám se, že možná ne. Obávám se, že si pálím zbytečně palivo. Dobrá, my jedeme. My jedeme do dalšího dílu z dnešní epizody. To bude vše. Bude? Nebude? Možná ještě ne, já nevím. Možná jsem tam měl nějakou proluku, že to musím vystřihnout, teď už to nepamatuju. OK, tak ještě chvilku jedeme. Dojedeme třeba někam. Ona se ta hra autosaveuje, takže já to musím vždycky vychytat, když natáčím na nějaký ten autosave, abych mohl přestat natáčet. Když nějak natáčím, to je konečná. A na to není čas. Vítr fouká. Fouká vítr.
OK. A my savujeme, takže já taky savuju. Já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Far Changing Tides. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.